Zdravím, vážení diváci. Vítám vás u jednoho velmi speciálního videa. Na webu metrobus.link jsme vyhlásili soutěž a vyzvali jsme vás, abyste nám napsali recenzi na libovolnou tramvajovou zastávku na území hlavního města Prahy. Ten nejlepší námět jsme vybrali a dneska uvidíte, jak se taková recenze vlastně natáčí. Tak mi něco říkej. Vážení diváci, sledujete 99. recenzi na Metrobusu. Ještě mi něco říkej. Na hlas mám víc, na hlas je to dobrý. Normálně prostě tak jak mluvíš, jako kdyby... Vážení diváci, jo. Ještě. Vážení diváci, sledujete 99. recenzi na Metrobusu. Ještě. Vážení diváci, sledujete 99. recenzi na Metrobusu. Ještě něco? Tramvajová zastávka průběžná se nachází ve Strašicích, v ulici Olšina. Jo, jsem dobrý. Tak jste připravený. Akce. Vážení diváci, sledujete 99. recenzi na Metrobusu. Ale ta recenze není úplně normální, protože ten scénář jsem nepsal ani já, ani nikdo jiný z Metrobusu, ale napsal ho výherce soutěže o recenzi Adam Vilímek, který je zde. Ještě jednou si to dej, aspoň dvakrát, jak to máme. Nežádoucí zvuky při natáčení. Vážení diváci, sledujete 99. recenzi na Metrobusu. Tahle recenze je poměrně zvláštní tím, že scénář jsem nepsal ani já, ani nikdo jiný z Metrobusu, ale napsal ho Adam Vilímek, výherce soutěže o recenzi. Takže užijte si video. Stop. Až na druhou stranu. O, to ne. Tak až po. Tramvajová zastávka průběžná. Tramvajová zastávka průběžná se nachází ve Strašnicích, v ulici Olšina. Byla otevřena v roce 1935 spolu se zprovozněním důležité tramvajové trati z koridoru dnešního metru Strašnická. Tramvajová zastávka průběžná se nachází ve Strašnicích, v ulici Olšina. Zastávka průběžná se nachází ve Strašnicích, v ulici Olšina. Byla otevřena v roce 1935 spolu se s provozením důležité tramvajové trati z koridoru na dnešní metro Strašnická. A ještě jenom A ty bys měl být u nás určitě, protože můžeš jako do toho zasahovat, že jako do toho, kam to dívat kamera, tak bylo by to dobré, mít nějaký technický připomínky, ta kamera. To je dobře. Ještě jednou.
Ovšem pozůstatky pozdější směřice jsou patrné dodnes. Především rozdvojení ulice pod Rabinem několika skvělými závěsnými. Oky trolejového vedení nás zde k domu, nebo výraznými čtverci asfaltu na zemi po bývalých sloupech. Dobrá. To byla jedna z těch těžší. No. Je to reálný? Je to divný, protože se budeme posouvat jako pozadu. Ale to nevadí, ne? No, to zkusíme. Ale zkusíme se toho. Světozor na druhé straně. Od dneška tohle je světozor. Já neukazuju na to světozor, jenom říkám. Kolo zastávky se nachází mnoho obytných domů a severně odsud najdeme dokonce Vilovou čtvrť. Severně odsud najdeme dokonce Vilovou čtvrť. Co jsi já bych řekl? Nic. Jenom se dělá to člověk, kam děláš ty voloviny. No, počkej, tak se na něj koukne kamera. No počkej, kde je jak to psáno, že to použiju. Rozumíš, že já jsem tady budoucí a nikdo jiný. Na zastávky se nachází mnoho obytných domů a severně odsud najdeme dokonce Vilovou čtvrť. Kousek odsud se také nachází prorostu a... Čtvrt si řekl místo čtvrt, jo. Tak pojďme ho ještě jednou, tyjo. Škoda toho zádu. Jo, jak můžete vidět, tak natáčení opravdu, ale opravdu není sranda. Ale užije se taky u toho, řekl bych, docela i sranda. Jako je pravda, že moderátor to má srdce kramenský těžký, ale ten kameraman samozřejmě taky. Ono to říká každý, že jo, ale má na to stativ, já si tady musím držet scénář rukou. Kecá. Ne. To řekne, máš 10, se ukážem zítku, takže teďka stříš. Takže můžeš říct takhle. Tady se nemohl stávat, nechce. Jako takhle bych spíš stál, jako jistě, když budu. No já vím, a když takhle ukazuju, tak se jakoby ukazuju ti, kam se dívá kamera. A veš. Jako... Takže ano, tam. Takhle jsi tam. Tam jsi, no. Tak jo. Co je trojka za vozovnu? On kráze. Takhle to chceš, jo? Já se. To není dobrý, hele, to není, já nevím, asi spíš bych se trochu to tam. To je asi lepší, a s těma kamerama ještě. To by to být to širší. Asi ho šutráka možná. Já třeba bychom mohli být pozadit ten záchod, protože tam budeme další záběr. Já se uhlasím. Ne, tam budeme až tak potom záběr. Tak co, tak tady, či tam? No to nevadí. Ale tam. Tak tam. Okay. Okolí velmi zkulturovala a zatraktivnila. Také byly na obou stranách zřízeny nové sloupky. Pro případnou náhradní autobusovou dopravu za tramvaje. Jedna veřejná toaleta zde zůstala dokonce i po rekonstrukci. Ta však slouží spíš jako nosič reklamních plakátů, než vhodné místo pro vykonání potřeby. Jo. Dobře. Bylo velice dobré. A teď je zase střih. A jdeme na světelnou křižovatku.
A jsou tak prostě křivý chodníky, ve to je hrozné, když to je tak křivý, to je hrůza prostě, to je hrůza. Ty jsi šoupil jako víc tam, prosím tě, když to jako, jo. No, to tak je taky potřeba natočit nějaký prostřihový záběr do videa. To ne, ale máš tam hejzl. Zastavka v hejzlu, jo, tak jako experimentální záběr, že jo. Uf, takže konečně v teple. Jak jste sami mohli vidět, takové natáčení je nejenom zábavné, ale také velice náročné. Já vám děkuji, pokud jste video dosledovali až do tohoto místa. Nezapomeňte sdílet, odebírat či lajkovat náš kanál. Také vám můžu prozradit, že recenze s pořadovým číslem 100 bude o zastávce Černý most. Takže já vám děkuji za pozornost a u dalších videí na Metrobusu zase někdy. Ahoj!